Nevím, ale jde tak rozpadá. Ale to jsou. Já nedělám jak pozoru, aby tady mají vlastně. Mě se těžký. Ne. Počkej, jsem tady. Budem mu fajn. Po škole. Co na tátu se? Pojď, jdi tady. Jdu Dobrý, dobrý. To bylo jako řekáčko. Dobrý. Jsi se letilo, ale co to bylo? Jsi takhle. Voda. Tak to bylo lesná, ty jo. Já jsem takhle nesmívala.